Red Light Talks. Dotek světla. Eva Kolesová, klinická logopedka, 20 let praxe s dětmi, s dospělými. Tvá práce je zároveň tvé hobby, ale zároveň tam byl skrytý velký příběh, kdy si toužila po svém dítěti a 20 let si na tom pracovala. Odkryla se vlastně nemožnost mít svoje vlastní díťátko. Byla u tebe zjištěna neplodnost a zároveň během 20 let si prošla 17 umělými oplodněními. Velká cesta. Myslím si, že kdo nezažije, nepochopí, ale na konci této cesty bylo pomyslné světlo, ale i zároveň světlo jako fyzické. A já ti děkuju, že jsi, Evičku, přišla, protože si myslím, že může být obrovská inspirace pro další maminky, které jsou na podobné cestě jako ty. A tvůj příběh může být velmi silný a zároveň inspirativní. A budu moc ráda za tvé sdílení, tvé cesty. Jak to vlastně všechno začalo a co vlastně v té cestě všechno si musela prožít a projít, aby si došla k tomuto světlu, který tady s námi je. Eliášek, tak prosím o tvé slovo. Děkuji, já moc děkuji za pozvání, moc si toho vážím. Moc si vážím té příležitosti, že můžu sdílet svůj příběh, protože cesta tady k tomu zázraku byla opravdu dlouhá. Já se omlouvám, já jsem z toho pořád ještě dojata. Ta cesta byla dlouhá, byla náročná, nicméně držela jsem se víry, lásky a naděje a celou dobu jsem věřila. Jsem věřila, že na konci tunelu je to světlo, které mě přivede k tomu miminku, které jsem si vždy přála. Já jsem si vždy moc přála být maminkou. Přála jsem si to velmi brzy, už asi okolo 20. roku jsem si říkala, tak já ve 30 letech určitě budu mít aspoň 3 děti. Ale osud tomu chtěl úplně jinak a já jsem vlastně poprvé otěhotněla, když mi bylo 27 let. Ale to těhotenství bylo mimoděložní. Bylo mimoděložní, nebylo diagnostikované, takže to bylo velmi kritické. Odvezla mě záchranka. To těhotenství zkrátka nebylo odhaleno včas, takže jsem podstoupila operaci. Přišla jsem o pravý vejcovod a bylo mi řečeno, že se můžu snažit o miminko dál, třeba za půl roku, ale že tam je riziko vlastně dalšího mimoděložního těhotenství. Tak samozřejmě mě to psychicky velmi jako vzalo. Já jsem něco takového vůbec nečekala, ale snažila jsem se to překonat a věřila jsem, že se brzy to miminko podaří, že když se to těhotenství první podařilo vlastně hned, když jsem si to přála, že se to určitě podaří zase rychle, ale opak byl pravdou. Žádné těhotenství se nekonalo a já jsem 4 roky poté byla na diagnostické laparoskopii, kde mi byla diagnostikovaná vývojová vada dělohy. Takže se ukázalo, že vlastně nemůžu mít děti přirozenou cestou. V podstatě všechno fungovalo, pravidelná menstruace, dostatek vajíček, všechno bylo vlastně v pořádku. A pan doktor, ke kterému jsem chodila, mi řekl, že vlastně se nejedná o žádný velký problém, že se jenom odeberou moje vajíčka a obejdeme cestu. A těhotenství určitě bude a miminko bude. Nicméně uběhlo dalších mnoho let a to miminko se mi podařilo, tady ho vidíte, až když mi bylo 44 let, tak jsem vlastně otěhotněla a teď čerstvě v mých 45 letech se to miminko teprve narodilo. Takže já jsem prošla opravdu velmi dlouhou cestu léčby neplodnosti, kdy se vše jevilo jako velmi snadné, ale ukázalo se, že to tak úplně nebude. A ta cesta, kterou si prošla, která část byla ta nejnáročnější v tom, čím jsi prošla? Asi v tom, že postupem času, když jsem procházela tou léčbou, jsem teprve začala zjišťovat, co to všechno obnáší, protože mě na to nikdo nepřipravil. A já mám okolo sebe mnoho žen, které prochází léčbou neplodnosti, podstupují umělé oplodnění. A když se mě vlastně ptají na ty moje zkušenosti, tak já jim vždycky říkám,
že je potřeba se připravit na to, že ta cesta může být dlouhá, je fyzicky náročná, psychicky náročná, finančně náročná a to, co člověk potřebuje mít, je trpělivost, protože v průběhu toho IVF vy stále jenom čekáte. Čekáte na to, kdy už budete moct začít s tou léčbou. Čekáte na to, kolik budete mít vajíček, kolik budete mít embryí, kolik jich bude zdravých, kolik jich budou moci zamrazit, jestli nějaké bude k zavedení a tak dále a tak dále. Takže ta trpělivost, opravdu je to zkouška trpělivosti, to je jedna věc. A já bych řekla, že to nejtěžší na celém tom procesu je psychika, ta psychická stránka věci. Aspoň v mém případě, já jsem zažila bolesti opravdu mnoho, té fyzické, a na tu duševní mě nikdo nepřipravil. Tu fyzickou bych asi očekávala, že sem tam něco vás bude bolet, ale to, co zažije ta duše, to je druhá věc. A chybí tam vlastně podpora nejen pro tu ženu, ale i pro toho muže. Protože pro tu ženu je to náročné, to vlastně tak nějak se očekává, ale ono je to náročné i pro toho partnera. Takže tam bych řekla, že hodně nám chyběla nějaká podpora pro oba dva jako pár. A nejen já jsem zažila vlastně velmi těžké okamžiky. Vím, že hodně párů to stojí vztah, dochází k rozpadu vztahů, k rozvodům. Mě to potkalo také, takže já jsem se svým partnerem prošla 9 pokusů toho umělého oplodnění a s mým druhým současným mužem jsem jich prošla 8, takže celkem jich bylo 17. Opravdu mnoho a zažila jsem i těhotenství, bylo jich 5 těch těhotenství, každé z nich skončilo potratem, vždy teda v prvním trimestru, ale vždy to bylo z různých důvodů, takže tam bylo vlastně obtížné zjistit, proč, když už otěhotním, dochází k těm ztrátám. Ten proces byl zkrátka celý hodně náročný. A stalo se, že jsi měnila ty kliniky, kde docházelo k umělému oplodnění? Ano. Kliniku jsem měnila. Původně jsem vlastně přecházela z kliniky, protože mi jinou kliniku poradila moje kamarádka, která tam úspěšně otěhotnila, pak jsem se vrátila zpět a držela jsem se svého pana doktora, protože to byla opravdová kapacita. On potom změnil působiště, takže já jsem šla jako jeho pacientka s ním, ale nakonec jsem se rozhodla zcela dobrovolně po nějaké pauze v době covidu změnit centrum na takové malé, velmi příjemné rodinné centrum, protože dříve jsem byla v takových těch velkých jako centrech, to byly opravdu kolosy. A já jsem objevila díky jedné mé klientce na logopedii, která tady pracuje, já nevím, jestli můžu ho jmenovat? Můžu? Jo, ano. To centrum se jmenuje Genitrix, je na Praze 3 na Jarově a vede ho paní doktorka Bernátková. A já jsem se dostala do jejich rukou a musím říct, že to byla obrovská změna, která mě pohladila na duši. Zase fyzicky samozřejmě to bylo náročné, nicméně ona i v období, kdy už mi bylo 43 let, já jsem tam přišla mezi 43. a 44. rokem, byla velmi optimistická a pozitivní. Udělala mi kompletní vyšetření, které se léta nekonalo. Byla velmi důkladná a opravdu se snažila mi pomoct. Nabídla mi formu takzvaných nativních cyklů bez stimulace hormonální a já jsem vlastně chtěla, aby ten poslední rok do té mé 45 byl, co se těch pokusů týče, co nejvíce intenzivní a ona mi to umožnila. Ta atmosféra v tom centru byla naprosto fantastická, protože ten pocit, když tam přijdete a všichni ví, kdo jste, jak se jmenujete a zdraví vás jménem, jsou usměvaví a fandí vám.
To se prostě nedá popsat. Rozumím. Takže to vyšetření nebylo totožné v jiných centrech, jako bylo tady? Co si podstupovala? Já se přiznám, že já jsem léta v těch centrech neprodělala nebo neprošla žádným důkladným vyšetřením a pořád se opakoval nějaký tentýž model. A až paní doktorka Bernátková udělala podrobná vyšetření, udělala krevní testy, udělala hysteroskopii, začala se více zajímat, proč to nejde a říkala, víte, tolik pokusů, tolik potratů, tak musíme hledat někde tu příčinu. Začala se tím hodně zabývat. A velmi mi pomohla na cestě tady k tomu zázraku. To je krásné. A ty jsi zmiňovala ty krevní testy. Jaký jsi měla vlastně krevní testy? Vyšly velmi dobře. Ano, krevní testy vyšly velmi dobře a faktem je, že v průběhu těch let já jsem věřila těm lékařům. Já jsem věřila v tu metodu toho umělého oplodnění, ale zároveň jsem hledala i svoje vlastní cesty, ještě jiné, takové trošku, nevím, jestli můžu říct alternativní, ale přírodní třeba. Ano. Takže já jsem třeba cvičila podle metody Ludmily Mojžíšové, chodila jsem na akupunkturu, chodila jsem úžasné homeopatce, pila jsem různé čaje, brala jsem různé byliny na podporu plodnosti a tak dále. Jo. Takže já jsem opravdu se snažila na všech frontách a po každém neúspěchu jsem hledala novou cestu, kterou bych mohla jít. A nebo to mohla být ta kombinace toho všeho, že? Jako zároveň starat se a pečovat o psychiku, o fyzično, s kombinací třeba s klasickou medicínou, že to třeba může být mnohdy ta cesta, když to nejde tak nebo tak. Ano. Nějak jsem věřila v tu kombinaci dohromady a myslím si, že i cvičení, i byliny, i akupunktura mi velmi pomáhaly. Ať už jako fyzicky, tak i po té psychické stránce určitě. A nastal tam někde nějaký zlom? My jsme se taky spolu potkali, nás seznámila naše tvá kamarádka Eva. Za to jí moc krát děkujeme, protože jsme se potkali velmi na významné cestě společný. A nastal tam bod, kdy došlo k té nějaký změně, proměně u tebe, kdy jsi řekla, tady se děje něco jinak, než doposud za těch 20 let? Já jsem po těch mnoha letech, těch neúspěchů, ale stále víry, že to miminko nakonec bude, jsem došla do takové fáze, kdy jsem si řekla, že už jsem udělala maximum, že jsem našla skvělého partnera, máme krásný vztah, jsme šťastní, žijeme velmi spokojený, krásný život a že když se to miminko nepodaří, protože už mi moc času nezbývá, tak se vlastně nic nemění. A tohle mě uklidnilo, protože jsem si říkala, máme se krásně, máme spokojený život a budeme ho mít i potom. A tak nějak jsem přestala klást nějaký odpor, nebo přestala jsem s tím vlastně nějakým způsobem bojovat. Velmi jsem se uvolnila. Psychicky jsem se velmi uvolnila. Dala jsem tomu takový jako volný průběh. Ale tomu ještě předcházelo to naše společné setkání, to musíme říct, to je důležitý bod. A jak já vždycky říkám, že cesta je cíl, tak já jsem na té cestě někdy potkala úžasné lidi, se kterých se stali mi dobří známí nebo přátelé. Ty jsi toho příkladem, ty jsi moje úžasná přítelkyně. A moje nejlepší kamarádka Eva mě vlastně k tobě přivedla s tím, že mi říkala, Evi, existuje červené světlo a já bych chtěla, aby si poznala, co to je. Já si myslím, že by ti to mohlo pomoct. A to byl vlastně ten moment, kdy nás spojila dohromady, my jsme se setkali a to byla ten poslední dílek do té celé skládačky toho mého příběhu a byl velmi ale zásadní. Červené světlo, které jste mi představili, vlastně změnilo celou dynamiku toho pokoušení se o miminko. A co se konkrétně všechno stalo od té doby, kdy vlastně si mohla
zažívat terapii červeným světlem, v jaké dynamice to bylo a co se vlastně všechno odvíjelo a měnilo na tvém zdraví, na tvé psychice a na té cestě vlastně k tomuhle maličkému zázraku. Já jsem vlastně v průběhu těch pokusů se ti lékaři snažili někdy trošku jako pokusem omylem, jo, protože já jsem podstoupila genetické testy, imunologické testy, testy krvetvorby nebo poruch nějaké krvetvorby. Všechno bylo negativní. Takže o to bylo komplikovanější, protože nikdo nevěděl, kde je ta příčina, proč se nezahnízdí to embryo, proč se vůbec neuchytí, nebo když už se uchytilo, proč já potratím. A jednou pan doktor měl takový bezvar jako nápad a říkal, víte, já bych vám dal injekce na ředění krve. Protože pak v té děloze, když ta krev je taková více jako naředěná, tak se zvyšuje pravděpodobnost, že by se to embryo mohlo jako zahnízdit. Tak já jsem nebyla proti samozřejmě, já jsem vyzkoušela opravdu úplně všechno a ono se nám i zadařilo. No, to zahnízdění nějak se zadařilo, ale o to těhotenství teda jsem přišla. A pak už se nedařilo dlouho. No a když jsem se s vámi setkala s tím, že bych chtěla poznat, co to je červené světlo, a podala jsem tvému kolegovi, panu Rimešovi, ruku a představili jsme se. A on říkal, jejda, vy máte studené ruce. A já říkám, ano, studené ruce, ale vřelé srdce. A on říkal, no víte, to je známka toho, že máte zřejmě hustou krev. A to mě velmi zaujalo, protože o tom se mnou nikdy nikdo nemluvil. Já jsem vůbec netušila, že něco takového může existovat, že někdo může mít řídkou krev, někdo hustou krev. A on mi vysvětlil, že když je ta krev hustá, je vlastně málo okysličená, tak to srdíčko naše pak velmi náročnou cestou pumpuje tu krev a rozvádí do všech orgánů a těch koncových vlastně kapilár, ať už jsou to ruce nebo nohy. Takže já jsem prostě celoživotně měla studené ruce, studené nohy. Poslední 2 roky jsem začala trpět na migrény, šíleně mě bolívala hlava. Když to opravdu šlo do těch migrén, musela jsem si vždycky lehnout, jo, a tak dál, takže kdo zná migrény ví, jaké to je. A necítila jsem se úplně nejlépe. No a pan Rimeš mi řekl, že mi může udělat takový jako screening, jednoduchý screening a podívat se na tu krev, takže vzal kapku krve, prozkoumal ji pod mikroskopem a ukázal mi, jak moc je moje krev hustá. Opravdu byla hustá. Můj muž podstoupil to též. A tam byl velký rozdíl, protože jeho krev vypadala pod tím mikroskopem úplně jinak. On ji měl krásně řídkou. A pravda je, že když jsem v průběhu těch let chodila na ty pokusy umělého oplodnění, tak mi často brali krev. A sestřičky říkali, paní Kolesová, vy jste málo pila, nám to nějak neteče. A já jsem vždycky říkala, ne, to já jako jsem pila úplně normálně po ránu. No a opravdu bylo vidět, že jsme vždycky čekali, než ta krev nějakým způsobem do těch ampulek nateče. Byla opravdu hustá. Byla hustá. A tak já jsem si říkala, aha, tak to je zajímavé, protože pan Rimeš mi říkal, dívejte, injekce na ředění krve trošku asi nějakým způsobem někde v nějaké části vašeho těla tu krev naředí, ale nenaředí takovým způsobem, aby ty neduhy, které máte, zmizely. Ano. A ve vašem případě nevidím žádný důvod, proč byste neměla otěhotnět. A mě to úplně odzbrojilo. A já jsem si říkala, wow, tak to jsou silná slova, protože to říká ženě, která tady asi 17 let běhá po umělých oplodněních a nedaří se. Ale on byl přesvědčený o tom, že mi to světlo může pomoct. No a já, jak jsem říkala, už jsem byla opravdu jako na konci toho zkoušení a říkala jsem si, dobře, to bude poslední věc, kterou v tom svém životě ještě pro to umělé oplodnění udělám. Poslední. Koupila jsem si světelný panel, a začala jsem se svítit 2krát denně 10 minut, pak jsem přešla na 1 denně 10 minut. No a cítila jsem, že můj zdravotní stav se mění. Přestala mě bolet hlava, migrény zmizely,
Začala jsem mít teplé ruce i teplé nohy. To už mi zůstalo. To je opravdu velmi jako příjemné. To je jako velké. To je opravdu strašně příjemné, protože když celý život žijete s tím, že to je studené a máte někomu podat ruku, jako to je jako nepříjemné. Takže já jsem opravdu cítila, že je něco jinak. Když jsme se na tu krev podívali, ona byla opravdu řídká. Tam byla velká změna. Při odběrech té krve najednou sestřičky nestíhaly vyměňovat ampulky. Jo? Protože říkali, ježiš, paní Kolesová, vám ta krev teče tak rychle. A já jsem si říkala, wow, opravdu... Že to člověk i vidí vlastně. Ano, jo. To opravdu jako cítíte na tom zdravotním stavu. Teď jsem to viděla na těch odběrech krve. No prostě nádhera. Cítila jsem se opravdu výborně. A najednou, co se stalo, zásadního bylo to, já jsem začala otěhotňovat. Já jsem začala těhotnět, protože když jsme s paní doktorkou Bernátkovou podstupovali ten proces a ona mi zavedla vždycky to embryo, tak já jsem vlastně dlouhých 6 let byla neúspěšná. Tam nedocházelo vůbec k uhnízdění toho embrya v té děloze. A najednou já jsem u ní byla na 2. transferu embrya a najednou jsem měla pozitivní těhotenský test. Wow. Takže jsem si říkala, aha, moje řídká krev, moje červené světlo působí a já jsem těhotná. Bylo to neuvěřitelné. Já jsem jako tomu nemohla uvěřit. Bohužel na přelomu 5. 6. týdne došlo ke spontánnímu potratu. Na duši mě to velmi bolelo, protože už dlouho jsem nezažila, jak moc to bolí, když o tom miminko, byť je to na začátku, člověk přichází. Nicméně jsem si řekla, takže moje tělo umí otěhotnět. Sice přišlo o to těhotenství, ale umí otěhotnět, to embryo se umí ve mně zahnízdit, takže já jenom potřebuju, aby se ty konstelace všechny potkaly. A vždycky jsem myslela na to, jak se říká, když si něco opravdu přeješ, celý vesmír se spojí, aby se to mohlo stát. A v tu chvíli jsem strašně moc věřila, že když se to stalo, i byť jsem potratila, tak musí přijít ten okamžik, když se ten vesmír celý spojí. A myslím, 4 nebo 5 měsíců později se to opravdu stalo. Podařilo se. Podařilo se. Všechny konstelace zafungovaly a já jsem byla těhotná. Byla jsem úspěšně těhotná. Najednou tlouklo srdíčko. Prošli jsme 1. screeningem, 2., 3. a na konci po 9 měsících krásně v termínu se mi narodilo zdravé miminko. A tady je důkaz. Jsou mu teď 3 měsíce a já jsem velmi šťastná, že jsem dostala možnost vyzkoušet červené světlo, potkat vás, protože mi to velmi obohatilo život. A nejen mě, postupně i celé naší rodině, protože já jsem samozřejmě, když na mě to světlo začalo působit pozitivně, tak ho začal zkoušet i můj muž. A dalším příbuzným jsme to samozřejmě dali vyzkoušet taky, aby zkusili, jak je to bezvadný. A jenom bych řekla takovou jako ještě věc, kromě toho umělého oplodnění a toho, že mi zmizely migrény a tak dále. Můj muž je velký sportovec, miluje kolo, cyklistiku, bike parky a podobně a skáče na kole a tak. Je takový akční cyklista a zlomil si ruku. No a my jsme věděli, že světlo pomáhá rychlejšímu hojení různých rán a tak dál. Takže když můj muž přijel na pohotovost, statečně tam odmítl sádru na zlomenou ruku. Pan doktor se velmi zlobil, nicméně on na tom trval, protože si chtěl tu ruku léčit tím červeným světlem, což se sádrou nejde. Že? To světlo působí na nahé tělo, to je potřeba říct, vlastně na nahou kůži. No a bylo mu řečeno, že
6 týdnů v sádře, když se zlomenina zahojí. On si tu ruku svítil poctivě každý den a za 3 týdny byla ta zlomenina pryč. Ano, takže kost krásně srostla, on tu ruku vlastně perfektně mohl používat a teda dá na kolo za 3 týdny. To je neskutečný. To je. Takže to byl náš další takový pozitivní, taková pozitivní zkušenost třeba se světlem. No a myslím, že těch příběhů určitě se najde mnoho, kdy světlo pomohlo se zdravím mnoha lidem, nejen nám. Ano, v rámci prevence, v rámci vlastně prevence. A ještě se zeptám, Evičko, Eliášek už se hlásí o slovo tady. Taky něco povědět. Ano. Jak dlouho jsi se svítila vlastně předtím, než jsi úplně otěhotněla? Já jsem se svítila 3/4 roku. 3/4 roku. Takže opravdu ten proces tam... 3/4 roku do toho prvního zahnízdění, do toho prvního těhotenství, o které jsem tedy přišla. To bylo 3/4 roku, takže tam vlastně došlo konečně k těm změnám. Po těch 9 měsících vlastně se něco stalo, tak ta krev teda předpokládám, že byla natolik řídká a vytvořila příjemné prostředí, že jsem otěhotněla. Mně se to proměnilo ve všech orgánech a on to trvá čas. Je to čas procesu, ale kde se postupně proměnily tvoje další malé neduhy, s kterými člověk žil. To byly studené ruce, migrény a postupně vymizely. Tak já si myslím, že nejkrásnější příběh tady je malý Eliášek, který tady s námi je. Je to říkám maličký Buddha, protože on se furt směje. Je fakt nádherný miminko, krásná duše, co vám přišla do života a je nám nesmírnou ctí a radostí, že jsme mohli být na té cestě s vámi s takovým maličkým zázrakem. A je možné, Evičko, tě propojit, protože následuje spousta maminek, které budou mít podobnou cestu, nebo jsou na podobné cestě maminek, rodičů, kteří plánují, touží po miminku a došli do bodu, kdy prochází třeba IVFkem. Je možný sdílet tvůj odkaz na tebe, že se případně na tebe mohou obrátit, ať už je to telefon, kontakt, můžeme sdílet. Ano, určitě. Já budu velmi ráda, když ten můj příběh někoho povzbudí nebo osloví, kdy třeba se najdou ženy, které prochází tu cestu léčby neplodnosti, je to cesta dlouhá, klesají na mysli. Jestli je to povzbudí, pomůže jim můj příběh, budu velmi ráda a když by si o tom chtěli se mnou popovídat, tak jsem tomu samozřejmě otevřená. To je krásné, to děkujeme. Děkuju za nás, za tebe. Děkuju, že jsi vnesla tento příběh velmi silný pro naše diváky a mohla si být v té autenticitě, v té pravdě, protože je to velmi citlivé téma. Nelehko se o tom mluví a tvá cesta 20 let je obrovská, byť jsme ji se snažili tady zkrátit do krátkého příběhu, ale který je velmi silný. A ze srdce ti děkuju, že jsi přišla a že jsi s náma mohla sdílet. A přeju ti, ať jste šťastný, ať jste zdraví a děkuju. To si myslím, že nejvíc, co můžeme mít a to ostatní už záleží vždycky na nás, ale to zdraví a to je považuji za to největší, co můžeme v životě mít. Já moc děkuju, Aničko, za pozvání. Děkuju za tu možnost sdílet.